Takže utkání skončilo vítězstvím Bohdálka 14-10. Začalo další utkání. Veselý Kučera. 2-0 vede. Podání bylo dlouhé. Druhé dlouhé. 3-1. Jedna, 6-1. Jo! A to je ono, rozběhat. Out. Pěkně, to je ono. 4-8. To je ono. 5-8. 6-8. Out. 7-9. Osm, devět. 8-10. Out. 12-8. Veselý má matchball. 9-13. Viděli jsme výkřik veselého, který byl napnutý v této chvíli, protože si na něho Kučera našel recept zakracování za síť. A začíná další utkání. Randuch. Pleskač mladší. 2-0. Out. Out. 4-0. Na síti, na smyči a nakonec míček skončil v síti. 6-1. 8-1. 2-8. 2-9. 9-2. 11-2. 12-2. 13-2. A pestrč má
než mohl. Alibod získal randuch. 3-13. Takže tento utkání zvítězil Pleskač nad randuchem 14-3. Začíná další střetnutí. Jakubec Pleskač, Miňon. Ujímá se vedení nad a už ho ztratil, už je to zase plichta. Jakubec Pleskačem, starším juniorem nebo seniorem, hrají o umístění. Out. Out. Osm sedm, devět sedm, jedenáct sedm, out. Pleskač má matchball. A out. Takže Pleskač vyhrává 14-7 nad Jakubcem. A pokračuje finálová skupina. Dalším setnutím Bohnál je Kučera. 1-0. 2-0. Out. Tři jedna. Čtyři jedna. Out. Dva pět. Pět dva. Šest, dva. Sedm, dva. Out. Tři, sedm. Devět, tři. Čtyři, devět. Deset, čtyři. Pět, deset. Out. Oh.